Lékařská fakulta v Hradci Králové spouští projekt Hledá se lékař. Cílem je upozornit na nedostatek lékařů a lékařek v České republice a zároveň motivovat studenty a studentky k tomu, aby si zvolili medicínu jako svůj studijní obor a budoucí povolání. Snahou je tak, abychom generovali co nejlepší absolventy, tak přitáhnout co nejlepší studenty. Pro projekt vytvořila fakulta webové stránky, které návštěvníka krok za krokem provedou jednotlivými tématy, která jsou nedílnou součástí lékařského povolání. Základem jednotlivých částí webových stránek jsou videospoty, plné komicky mrazivých situací. Fakulta láká uchazeče na rodinnou atmosféru a blízký vztah mezi učiteli a studenty. Dále je to praxe ve fakultní nemocnici Hradec Králové. Medicína roste směrem kupředu, nám se mění spektrum pacientů, i protože jsme fakultní nemocnice a současně krajská takzvaně, tak se nám sem zhromažďují ty nejtěžší případy. A ty vyžadují přece jenom větší péči, jak sesterskou, tak lékařskou jsou náročnější, obtížnější, komplikovanější, takže proto potřebujeme pořád narůstat v počtu lékařů i sester a to je vlastně to, kde zháníme, jestli to tak mám říct, vůbec nové lékaře. Vybíráme si ty nejlepší, protože jsou to pro ty nejspecializovanější výkony potom. Podrobné informace o studiu medicíny v Hradci Králové a videa naleznete na nových webových stránkách hledáselékař.cz.